Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je pan Jan Skalický a budeme se bavit o tom, co všechno máme právo, co musíme dodržovat při tom uvěznění českých občanů v podstatě doma, ve svých obcích, okresech. Pane Skalický, já vás vítám a přeji dobrý večer. Já přeji dobrý večer vám i posluchačům a děkuji za pozvání. Tak pane Skalický, budeme to dneska dělat asi tak, že se vás budu ptát příběh nebo dotazy občanů, které jsem dostal během doby a budeme na to odpovídat. Tak první dotaz. V současné době jsem se dozvěděl, dočetl, že jsou všechny úřední doklady, co se týče ježdění aut, tak že jsou prodloužený o 10 měsíců, to znamená řidičské průkazy, které končí platnost v době korona nebo toho lockdownu, technické kontroly. Takže to je o 10 měsíců prodloužené, vyšlo to z Evropské komise. Na co to všechno se to vztahuje, prosím vás? No, to, co jsem četl, ten výstup Evropské komise byl technické prohlídky motorových vozidel a řidičské průkazy. To znamená, to jsou doklady, které mají časové omezení. Ta technická prohlídka je u nás 2 roky, u úplně nového auta 4 roky, u traktoru 4 roky, u nákladního vozidla nebo u vozidla taxislužby je to 1 rok. Takže to se prodlužuje tak, aby ten majitel mohl nějakým způsobem fungovat dál, když třeba ty stanice technické kontroly nefungují tak, jak mají, nebo se tam nemůže dostavit. A co se týče řidičských průkazů, tak ty bohužel teda po novu jsou také časově omezeny. Dříve jsme měli řidičský průkaz neomezený a měnila se pouze v případě, že se třeba měnilo bydliště, nebo ten člověk měnil podobu, takže zestárl natolik, že musel změnit fotografii, tak teďka ne, teďka to je na 5 a 10 let, podle toho zase, jestli ten člověk má nákladňáky nebo jestli má jenom osobní automobily. Takže to se zase prodlužuje, aby ten člověk nemusel chodit po úřadu a víceméně nějakým způsobem se šetřila ta možnost roznášení nákazy. Asi se to hodí. Tady jediný, co chci připomenout, že hrozí určité riziko, že ti lidé budou chtít využít toho prodloužení té technické, která se samozřejmě platí a není úplně levná, a budou to nechávat nakonec a samozřejmě až ta lhůta doběhne, tak na technickou se skoncentrují ti, kterým to bude končit za těch 10 měsíců a ti, kterým to bylo prodlouženo, to znamená, může tam dojít nějakým problémům s čekací dobou a s přeplněností těch stanic technické kontroly, protože to zase nebude, ta kapacita není taková, aby těch 10 měsíců najednou byla schopná odkontrolovat. Ta technická kontrola má nějaký časový limit, to znamená, to pracoviště odbaví pouze nějaký počet aut za den, za tu pracovní směnu a může dojít k tomu, že třeba ty lidi se na tu technickou potom nedostanou, takže chce to nevyužívat úplně těch 10 měsíců, který tam je, ale třeba po těch 7 si to se o to nějakým způsobem začít starat, někam se objednat, aby zase ten člověk to neprošvihl úplně a nebyl úplně mimo limit. Mně to není docela jasný, to bych potom prosil o vysvětlení, pane Skalický. Uvedu příklad, protože na příkladech to je nejlepší. Já jsem předpokládám, že to uvěznění, jak já tomu říkám, lidské vězení, uvěznění lidí, takže neskončí toho 28. března, ale že to bude pokračovat dál. A teď si vezmeme takový případ. Končí technická způsobilost vozidla, končí každému jinak. To znamená, prodlužuje se to těch 10 měsíců od data ukončení platnosti technické prohlídky, anebo se to ukončuje o 10 měsíců od února nebo od března kalendářně. To je potřeba se podívat, jak se k tomu postaví naše ministerstvo dopravy. To ještě k tomu stanovisko, pokud vím, nevydalo a počítám, že to bude o 10 měsíců od toho razítka, které tam máte. Takže by to každému končilo jinak, ale samozřejmě k tomu přibydou ty, kterým to skončí skutečně v té době, až tohleto dobrodiní v vozovkách přestane platit. To znamená, budou se ty lidi koncentrovat, ale musíme počkat na naše ministerstvo dopravy, které nějakým způsobem to musí
přežvíkat a vydá k tomu nějaký pokyn. Jakmile vyjde, tak vám ho pošlu a budete moct posluchačům distribuovat. Je to, tohle je zatím novinka, která vyšla právě z té Evropské komise a která hovoří o těch 10 měsících, ale jak se to bude přesně počítat, ještě, myslím, známo není. Já právě jsem to četl dneska, vy určitě taky, protože jsem to do včerejška jsem to nikde v podstatě nezaregistroval. A teď máme ale je to zatím je to v evropské úrovni, To ano. Znamená takové to domácí pojetí, jak to uchopíme, tak to se musíme počkat na naše ministerstvo dopravy. Přesně tak. Další věc. Ono už to bylo v té minulé se to prodlužovalo taky o nějakou dobu, ale tam se to prodlužovalo právě od toho, kdy vám to končilo, tak k tomu se přičítali nějaké měsíce, ale to už samozřejmě vypršelo a teď ty auta na technickou musela už. Tak teďka další věc, která se týká hodně lidí, především nás, důchodců. Důchodci od určitého věku musí mít sebou platné lékařské potvrzení, že jsou způsobilí řídit motorová vozidla a to nesmí být starší 2 let. Co když se stane teď, že v době toho lockdownu skončí platnost toho lékařského potvrzení a ti důchodci, protože ti důchodci mají mnohdy jinde bydliště a jinde žijí s partnery, protože už na staré kola se nebudou dávat ženit, tak co mají dělat? Pustějí ty policajti je vůbec do jiného okresu k tomu jejich obvodnímu doktorovi? Protože co si budeme povídat, ti lidé, i kdyby se chtěli přehlásit, tak neseženou v tom novém bydlišti už obvodního doktora, neseženou zubaře, protože ty zubaři jsou tak plní, že neberou nové pacienty, takže ti lidé musí zůstat hlášeni v těch původních bytech nebo domech, už jenom kvůli té lékařské péči. Jak to mají dělat tyhle ty lidi, kteří budou muset přejíždět z okresu do okresu, nebo jít z těch okresů projet k tomu svému lékaři, aby jim udělal tu prohlídku, a nebo nejenom prohlídku na ježdění, ale třeba, aby jim na pravidelné prohlídky zdravotního stavu. Jak to mají udělat? Takhle, já jsem, to prodloužení platnosti dokladů není prodloužením platnosti lékařských potvrzení. To znamená, jsem přesvědčen, že se to nevztahuje právě na tu platnost toho potvrzení o zdravotním stavu, ať už se jedná o řidiče, pilota, vůdce plavidla nebo něco podobného, kde všude je potřeba lékařské potvrzení nebo držitele zbrojního průkazu. Takže, ale na druhou stranu, ta takzvaná opatření, která nás nějakým způsobem přikovávají k místu bydliště, pamatují na to, že člověk k lékaři chodí a cesta k lékaři je oprávněným důvodem, proč v tom svém okrese nejsem. To znamená, jestliže jsem objednán k lékaři, nebo jestli mám potřebu jít k lékaři, ať je to zubní lékař, obvodní lékař, gynekolog nebo kdokoliv, tak samozřejmě k lékaři jdu, policistovi sdělím, že jdu k lékaři a popřípadě mu můžu sdělit telefonní číslo lékaře, jak si to ověří, když bude chtít, což nikdy samozřejmě neudělá, protože na to nemá čas ani náladu. A k tomu lékaři zajdu, vykonám tam, co mám, to znamená, jsem prohlédnut nebo jsem vyšetřen, jsem léčen a vracím se zpátky do místa bydliště a cesta do místa bydliště je vždy tím oprávněným důvodem, proč jsem na cestě. To znamená, tady si, ani při tom šílenství, které nás nějakým způsobem obklopuje, omezení nejsme. Pochopitelně, kdo koronavirus neměl, tak pro něj cesta k lékaři je vždy riziko, protože tam určitě bude zvýšená koncentrace těch osob, které nějakým způsobem nakaženy být mohou, ať je to nemocnice nebo ať je to nějaká poliklinika, tak pochopitelně tam bych doporučoval třeba na cestu k lékaři, kdo ten koronavirus neměl, ten respirátor FFP3 a pokud možno se tam zdržovat co nejméně, s tím lékařem se dohodnout, aby ten člověk byl objednán na konkrétní hodinu, aby tam nestál v čekárně nebo něco podobného, protože tam to riziko bude skutečně vyšší. Tak a teďka vezmeme hypotetický případ. Člověk bydlí s partnerkou v jejím domě, není tam hlášen, jede do jiného okresu ke svému lékaři a jede zpátky. A zastaví ho policie
A on řekne, no ale já tady mám si, a ukáže doklady, a oni řeknou, ale teď vy tady máte bydliště trvalé napsané v těch dokladech, odkud jedete. Jak já mu dokážu, nebo ten každý jiný, to se to případ jedné paní, která mi to psala na Ostravsku. Tak jak potom já se tomu vysvětlím tomu policajtovi, že já tam sice mám trvalé bydliště, ale nebydlím tam, bydlím, protože oni nám doporučovali všem důchodcům partnerským vztahům, kteří mají dvě adresy a střídavě žijou na jedné nebo na druhé adrese, buď ten partner u partnerky nebo partnerka u partnera, pokud si nejsou sezdáni, aby si, to bylo doporučený vládou, prosím, aby se rozhodli, v kterém místě budou bydlet. A jestliže se tak rozhodnou a stane se případ toho nutného cesty k tomu lékaři, tak ho nemusí toho důchodce, když jede nebo jakéhokoliv člověka, no většinou jsou to důchodci, ale i mladší lidé, nemusí ho pustit zpátky do toho bydliště k té partnerce nebo k partnerovi, protože má jiný... Ta stupidita je samozřejmě nekonečná tohoto nařízení, nicméně hraje se na papírky, tak hrajme teda na papírky s nimi. Nechť vám majitelka domu vyjede z internetu výpis z katastru nemovitostí, kde je uvedena jako majitelka nemovitosti a napíše, že jste spoluuživatel na základě nějakého vztahu té nemovitosti a bydlíte tam. Je to vaše místo trvalého pobytu. Budete to mít potvrzeno od někoho, kdo je zapsán v katastru nemovitostí, to znamená, kdo je oprávněným vlastníkem té nemovitosti a je to nespochybnitelné. Samozřejmě jako normálním policistům to bude stačit říct, jak si per ústa. Určitě samozřejmě zase policie říkáme furt, že to je vzorek společnosti, může tam být i někdo, kdo bude méně chytrý, tak to dostane na papírku a rozhodně vás nenechají čekat na parkovišti přes noc, abyste se dostal domů nebo něco podobného. Jo? To se domnívám, že tato situace nenastane, že tak hloupý policista není. Další problémy, a to taky hodně jsou popisované, a jsou v podstatě i v diskuzích na sociálních sítích. Zase řeknu hypotetický příklad, protože na těch to je nejlépe markantní, nejmarkantnější. Bydlí lidi na kraji nějakého okresu a ve vedlejším okresu 3 kilometry je supermarket nebo hypermarket, nebo jak se to teďka jmenuje, zkrátka velký obchod, protože ty malé jsou zavřené. Bydlí na vesnici, kde žádný jiný obchod není. Oni nesmějí z toho okresu přejet do toho druhého okresu ty 3 kilometry, ale museli by jezdit na druhou stranu okresu třeba 30 kilometrů, protože byli na kraji a tam by si mohli nakoupit. Je to naprostý nesmysl, ale ty policajti je nepouštějí, ty lidi. Stalo se to, teďka si nemůžu vzpomenout, který to byl okres, kde to tam popisovali, bylo to někde na Moravě, že tam je vesnice, která je 3 kilometry od toho obchodňáku velkého a 30 kilometrů na druhou stranu mají další a oni tam nesmějí jezdit, musí jezdit na tu dálku. Prosím vás, to ty policajti to neznají tam nebo jsou tak tupí? Ty policajti to nemusí znát, protože samozřejmě došlo k velký rošádě policajtů, kde, říkám, Svatek a Trutnovský okres lídali policajti z Ostravy, kteří samozřejmě neznají ten kraj. A na druhou stranu, bohužel, to nařízení je natolik stupidní, že ty policajti, i když to znají, když budou místní, tak s tím odůvodněním, že si jdu nakoupit, tam toho člověka pustit nesmí a kdyby to udělali, tak by z toho mohli mít problém. To znamená, buď je potřeba uvést nějaký z těch důvodů, který je jaksi povolen. To je třeba cesta k lékaři, který bude mít ordinaci za tím obchodním střediskem. Byť to bohužel nebude pravdivé, ale samozřejmě je to účelné a je to smysluplné a je to prostě jenom obrana proti stupiditě vládního nařízení. A nebo je samozřejmě potřeba najít cestu, kde ty policajti nestojí, protože zase ve chvíli, kdy z toho supermarketu pojedete domů, tak je to cesta domů, do místa trvalého bydliště,
Ten policista se vás nemůže ptát, proč jste v tom sousedním okrese byl, ale samozřejmě on musí kontrolovat ten účel vaší cesty, jak překračujete hranice toho okresu, aby chvíli, když říkáte, jedu do místa svého trvalého bydliště, tak vás musí pustit a nemůže vám dělat problémy, i když máte v autě nakoupený zboží. Takže prostě bohužel to je o tom, že jsme se srazili s výjimečnými idioty, a je potřeba prostě adekvátně postupovat, tam buď hledat cestu, která není střežená, anebo si najít jeden z těch důvodů, které na www.vlada.cz, to jsou ty výjimky z cest, najdete, abyste prostě nějakým způsobem uvedli důvod. Pokud možno samozřejmě to nesmí být úplně směšný, nesmí to být úplně hloupý, abyste ty policisty neponižovali, protože to samozřejmě to taky lidi a zasluhují si vlastní důstojnost, to znamená, nelze z nich udělat idioty, ale samozřejmě, když vychlídu uvedete, že prostě jedete k lékaři a místo toho si nakoupíte v supermarketu, který je vzdálen o 27 kilometrů, jaksi méně od vašeho bydliště, než tam, kam byste byl místně příslušný, tak asi vás to nikdo řešit nebude, že? Podle toho, co jsem sečetl, tak tady hlídá 26 tisíc policistů, 5 tisíc vojáků a asi 300 celníků. To znamená, to je přes 30 tisíc lidí. Pane Skalický, z lidského hlediska, má toto uzamčení, uvěznění lidí vůbec praktický smysl na likvidaci toho koronaviru, když se přitom nechali otevřené fabriky, montovny, úřady a další věci? Mně pořád chybí nějaká akce, která by vedla k eliminaci toho koronaviru v naší společnosti. To znamená, chybí mi osvěta, pořád platíme, já vím, 7 miliard ročně za žumpu, která se jmenuje Česká televize, která dodnes neuvedla pořádný nějaký propagační spot, který by víceméně vysvětloval lidem, jak se koronavirus šíří a jak se jemu mají bránit. Může to být kreslený, může to být hraný, to je úplně jedno. Ale pořád to vzdělání lidí o koronaviru je minimální. Další věc, k čemu jsme dospěli, je, že máme tady vládu, která jejíž jaksi odbornost rapidně klesla od jara, že jo? To znamená, stále je to, co z ní vypadá, je horší a horší, až teďka je to skutečně prostě příšerný. A pak máme tu jakousi opozici demokraturní a cokoliv ta vláda udělala od toho jara až doteď, tak v těch demokraturních sférách najdeme kritiku, že to je málo a pak najdeme kritiku, že to je moc. To znamená, my děláme všechno pro to, aby ten virus se tady rozšířil, protože vláda udělá A a potom část opozice řekne, že udělala špatně, protože je to moc. Část opozice řekne, že to je špatně, protože udělala málo. A občan má už tři názory. Ten vládní a ty dva, opoziční zprava zleva, a vybere si z toho co? No, vybere si z toho, co chce. To znamená, co je mu názorově nejbližší, to pro něj platí. To znamená, že my skutečně proti tomu viru tady neděláme vůbec nic, my ničíme ekonomiku, ale aby jsme vysvětlili lidem, co mají dělat, aby to nedostali, aby jsme vysvětlili lidem, co mají dělat, když pocítí nějaké příznaky, jak ty příznaky se, jak se to hlásí. Konec konců, vy jste to dostali, já jsem to dostal, to znamená, víme, jak se to hlásí, můžeme to lidem říkat, měla by to hlavně říkat, ale ta televize nebo ten rozhlas, co mají v té chvíli udělat, to znamená přerušit veškerý kontakty s lidma, to je první, co udělám. Další věc, nasadit nějakou léčbu. My v současné době máme 20 tisíc nebo více 20 tisíc mrtvých a jak američtí lékaři, tak naši lékaři nebo slovenští lékaři, který jsou praktici a který se v tom pohybují, říkají, že čekání na nemocnici zabíjí. To znamená, že jestliže někdo dostane koronavirus a neléčí se, a což u nás je pravidlo, že se neléčí nijak, tak pochopitelně to může dopadnout špatně. Takže my skutečně děláme všechno pro to, aby to dopadlo úplně co nejhůř a tohle je skutečně těch 30 nebo 35 tisíc lidí v ulicích je jenom šeškárna. To je prostě, to je křeč, to je úplný zoufalství a
nedá se to popsat jako normálně, to je prostě katastrofa. Pane Skalický, stejně tak dneska jsem se dočetl před vysíláním takovou informaci, psal to nějaký ředitel nějaký z průmyslové fabriky, že se dá očekávat od Evropské unie totální uzamčení České republiky, a to nejenom pro pendlery, které naše vláda nepochopitelně pouští přes hranice, ale i pro veškeré zásobovací kamiony a dodávky. Já se obávám, že jestli tohleto Evropská komise udělá, tak v podstatě tady v České republice, kdyby to trvalo díl, tak pomřeme hlady, protože se vykoupí veškeré zásoby potravin a nebude je kdo zásobovat. Myslíte si, že tato vize toho ředitele té průmyslové fabriky nějaké, že tato vize by mohla vůbec nastat? Já z toho mám hrůzu, abych se vám přiznal. No, jsme odbytiště, které platí, to znamená, kšeft je kšeft a nemyslím si, že si někdo podřízne větev. Je potřeba si uvědomit, že z těch pendlerů je velká část zdravotnického personálu a zejména lékařů a zdravotních sester, který drží zdravotnictví v Německu a v Rakousku, proto mi připadá velice úsměvný, když nám Němci nabídli nějakých 19 lůžek, když náš zdravotnický personál činí několik tisíc lidí, ano, kteří dojíždí do Rakouska a do Německa, aby tam nějakým způsobem drželi zdravotnictví. Tady, jako jestli chce někdo udělat ze zdravotnictvím něco, tak by stačilo, kdyby podle zákona 110/1998 sbírky o bezpečnosti České republiky tyto pracovníky povolal k práci v České republice, bylo by zdravotnictví vyřešený, ale to samozřejmě si pan Babiš asi nemůže dovolit, protože by se rozlobila paní Merkelová. A z tohoto důvodu třeba se na jaře nemohly zavřít hranice 2020, protože pochopitelně by jaksi lehlo to zdravotnictví v těch dvou sousedních zemích, v částech těch sousedních zemí. Takže nedomnívám se, že k tomu dojde, protože ve chvíli, kdyby k tomu skutečně došlo, tak se vyřeší problém s naším zdravotnictvím, protože bude do zdravotního personálu. A to, že by někdo nám necpal svoje výrobky a nefakturoval nám za ně, to si dokážu představit taky, že se nestane. Takže maximálně bude nějaká, mohlo by být nějaké opatření, že by se ty kamiony předávaly nějakým jiným řidičům, aby tam ti řidiče nejezdili sem nebo něco podobného, ale že by došlo k totálnímu uzavření hranic i pro tuto dopravu, která přináší kšeft, se nedomnívám. On ten koronavirus, na druhou stranu, berte to tak, že mezi námi je řada lidí v rámci Evropské unie, kteří se děsí nejvíc toho, že by ten koronavirus se unavil a zmizel, protože by samozřejmě zmizel jaksi výdělek. Jo? Teďka určitě sledujete, že se nejvíc tady u nás skloňuje jména Vít Košetický a Monika Jírovcová, což je ten skandál s testy, ano, v rámci Evropské unie. Samozřejmě se v tom koupe provařená korupčnice Holmajerová, která už proslavila se tím, že odsklonila nějaké peníze přes firmu svého manžela v minulosti a profiluje se v Evropské unii tím, že plive na pana Babiše, aby nebral dotace, protože je potřeba přesměrovat na německé a rakouské firmy. Takže teďka je tam obrovský skandál s předraženými respirátory, ve kterých samozřejmě ke paní europoslankyní Kejve i paní Tandlerová. Takže i ta korupce a ta přidaná hodnota, ta zlodějina, která se věší na ten koronavirus, určitě bude dělat to, aby Českou republiku nikdo nezavíral, aby ten biznis běžel dál. Tak a máme tady další problém. Podle zákona o daních musí všechny podnikatelské subjekty podat daňové přiznání nejpozději do 31. března, pokud jim to nedělají auditorské firmy, kde to mohou podávat až do konce června. To znamená, většina těch lidí, těch těžce zkoušených živnostníků, kteří musí, i když nepodnikají, udělat živnostenské, teda daňové přiznání, tak mají teď ohromný problém. Většina těch živnostníků těžko schání daňové poradce nebo účetní, který jim připraví ty daně, udělají jim, spočítají. A většina z nich to nemá právě v místě bydliště, ale mnozí i v jiných okresech.
A já jsem si přečetl od paní ministryně, že sice mají zákaz chození ti lidé do těchto firem, ale ty firmy nemají zákaz chodit za svými klienty, což je ale možné u velkých firm, ale není to možné u OSVČ. Já si neumím představit účetní, která dělá třeba deseti na živnostňáka, dělá třeba deseti firmičkám, 15 firmičkám daně, aby objížděla ty daně a vozili jim tam. A teďka, když bude to do konce března, to vězení, tak ti lidé to do toho 31. nestihnou tam dát, protože si to nebudou moc ani vyzvednout. Vloni to prodloužili, ale co jsem neslyšel ani jediné slovo od paní ministryně Schillerové, že by to prodloužili taky do toho května. Takhle, není ještě konec března, já se domnívám, že tak, jak se to vyvíjí a když jsem viděl dnešní čísla, kde skutečně ta vláda slaví obrovský úspěch s tím, jak rozšířili ten koronavirus tou psychózou, kterou vytvořili před tím zavřením od března, takže teďka akorát doběhlo těch 5 dní, že ty lidi ty příznaky mají, takže dneska skutečně ta čísla jsou šílená, i počet mrtvých je šílený, tak jak ještě nějakým způsobem to, co předváděli, tady se ponese plody, tak se domnívám, že ministerstvo financí nějaké opatření vydá, že minimálně nebude třeba postihovat to pozdní podání daně. Ale samozřejmě zaručit to nemohu, ale mohu poradit posluchačům jednu věc. To daňové přiznání nemusí zpracovávat pouze auditor nebo daňový poradce, ale jakýkoliv advokát. To znamená, jestliže máte svého právního zástupce, svého advokáta, který třeba řeší vaše obchodní spory nebo vám radí v rodinných záležitostech, to je jedno, tak s ním dohodněte, za kolik vám de facto dá plnou moc, nebo vy mu dáte plnou moc na to, aby vám zpracoval daňové přiznání, vy mu samozřejmě musíte ty podklady dodat. Tím pádem se na vás bude vztahovat datum 30.6.2021, stejně jako by to dělal auditor nebo daňový poradce. Říkám, advokáti toto právo mají a někteří to třeba ani nevědí, ale je možný nějakým způsobem tímhle s tím, když vidíte jednoznačně, že to nestihnete, to vyřešit tím odkladem. Tak to je věci, co se týče toho zákazu toho koronaviru, ale další věc, která by mě od vás zajímala, pane Skalický, protože se znáte, vy znáte v zákonech, znáte dobře. My tady máme snad největší smrtnost na světě, aspoň to tak uvádí naše sdělovací prostředky na koronavir. A přitom já se domnívám, že oni potřebují ty oběti, ty počty těch obětí, k tomu, aby nás mohli držet ve strachu a na úzdě a zavřený. Proč podle vás nedávají ti lékaři, a mnozí z nich to nedělají, někteří z nich už to začali dělat, nedávají léky, které sice nejsou určeny na COVID-19, ale prokazatelně pomáhají. Viz nemocnice v Brně u svaté Anny. Tam jsem se dneska dočetl, že si pan primář v první řadě podává ivermektin a je to tak úspěšné, že mu tam nezemřel pacient. Dneska jsem četl, že dostal dalších 20 000 balení. A přitom se vyjádřila ředitelka SÚKL, paní Storová, že s tím nemůže souhlasit, protože to nemá povolení Evropské unie a já nevím, co ještě. Přičemž ten Pfizer, Moderna, to povolení toho to taky nemají. Jsou tam výjimky. Můžete mi vysvětlit, proč nechávají umírat lidi a nedávají jim tenhle ten lék, anebo nezahrtili lékárny izoprinosinem v počátečních fázích? Teď by tolik mrtvých přece nemuselo být. Není to v podstatě masová vražda v podání vlády?
No, upřímně řečeno, já bych kromě ministra zdravotnictví tu vládu nepodezíral, protože oni tomu nerozumějí, jo, a nejsou zaplacení, aby tomu rozuměli. Ale samozřejmě, co se týče, zmínil jste Storovou, zmínil jste ministra zdravotnictví, což by měl být lékař, nebo aspoň by to bývá zvykem, tak to samozřejmě obrovský problém je a tam je problém, že na celá naše společnost se rozpadá. Normální země, normálně fungující prostě systém by to řešila pravděpodobně teda odsouzením těchto lidí, uvězněním, v případě, že ten režim byl tvrdší, tak třeba by tam došlo k nějakým popravám nebo něčemu podobnému. My se tváříme, jako že to je v pořádku. Ta naše společnost už je natolik zvrácená, že když ten pacient umře lege artis, to znamená podle toho v uvozovkách toho současného lékařského poznání, tak je to menší problém, než když pacient neumře a k jeho léčbě se použije něco, co to úplně tak schváleno není. Ano, ano, ano. Takže my tady ztrácíme prostě realitu, my tady víceméně ztrácíme ten svůj hodnotový žebříček, na který jsme byli staletí zvyklí a kam naše společnost se zhroutí. Co se týče zmínil jste ivermektin. Ivermektin je antiparazitikum, které je snad na trhu od nějakého konce 70. let, u kterého byl prokázán antivirový účinek a já jsem, protože samozřejmě ten biochemik, který jsem vyštudoval ve mně nějakým způsobem furt ještě dříme, tak to sleduju a našel jsem to někdy na začátku dubna, že na to přišli Australani, že to funguje in vitro. To znamená, že to funguje mimo organismus a že to zabíjí ten koronavirus ve velmi malé koncentraci. Stačí, aby ten koronavirus nějakým způsobem zmizel. Shodou okolností protože víceméně mám přístup nebo mohu komunikovat s lidmi, kteří nějakým způsobem jaksi mají přístup třeba i k vládním strukturám, tak jsem tohle ten poznatek někdy v dubnu posílal na pár lidí. Nedělo se nic a samozřejmě asi nedivím se, že se nedělo nic, protože to byla nová věc a bylo to skutečně tenkrát in vitro. Ale v létě proběhly nějaké studie. Ty studie jsou dostupné na internetu, jmenuje se to ivmmeta.com, www, tam najdete tyto studie, které víceméně prokázaly, že to funguje poměrně dobře i na těch živých lidech, nejenom v té Petriho misce, a že to stojí za to nějakým způsobem začít dávat. Ve Spojených státech vznikla iniciativa lékařů, takových těch lékařů v první linii, asi obdoba našich obvoďáků, kteří to nějakým způsobem začali podávat a oznámili, že s tím mají úspěch. A v říjnu roku 2020 pro nás v uvozovkách rozvojová země, nicméně v tomto případě jsme rozvojoví teda my silně, to začala dávat Indie, když tam ten koronavirus nastartoval do obrovských rozměrů, když tím oni mají v Indii 150 tisíc mrtvých, ale upřímně řečeno, furt to není taková katastrofa jako my, protože Indie má 130x větší populaci než my. Jestli je to tím, že dodržují nějaká opatření ti Indové, nebo jestli je to právě tím, bo jaký podíl tam má ten ivermektin, já nevím, ale samozřejmě ten ivermektin se tam nějakým způsobem podává poměrně plošně. Podává se i jako prevence, i jako léčba toho již propuknušího nemocnění. A v současné době, když se podíváte na oficiální indická čísla, tak ta indická čísla jsou nižší než ta naše, ovšem s tím, že oni mají tu 30x větší populaci. To znamená, že de facto oni jsou v té nákaze na nějaké 0,6% naší nákazy, naší promořenosti, jo, co se tam teďka děje. Takže je to skutečně katastrofa, jinak co se týče Slovenska, tak Slovensko někdy 28. ledna schválilo ivermektin k léčbě COVID-19, ale zapomnělo ho dovést. To znamená, na Slovensku je problém v tom, že sice lékař to má jaksi povolené ho předepsat pro tuto diagnózu, nicméně kromě pár nemocnic tam nebyl a vím, že bohatí Slováci si proto jezdili do Rakouska se slovenskými recepisy a tam si to platili, stálo to neuvěřitelné peníze proti tomu, co třeba stojí v té Indii. Takže to je k tomu ivermektinu.
Argentinu, doufejme, že se nějakým způsobem jako sem dostane. Tady problém těchto léků je v tom, že když se vyvine úplně nový lék, tak samozřejmě se musí nějakým způsobem zkoušet, testovat, zjišťují se jeho nějaké negativní účinky, ale protože ten ivermektin se hromadně vyrábí a používá jako antiparazitikum, je naprosto odzkoušený, víme, že je bezpečný, víme, že třeba desetinásobné překročení dávky nevyvolává prakticky žádné důsledky. To znamená, tady se nemusela vůbec testovat bezpečnost. Tady prostě stačilo to těm lidem dát a buď to dopadne, nebo to pomůže, nebo to nepomůže. Ale to, že jaké to má negativní důsledky, se vědělo dopředu. To znamená, tady skutečně neskusit to je, bych řekl, zločin. To je to samé platí o tom beranovým izoprinosinu. Ten samozřejmě má svoje úskalí a nelze ho podávat kdykoliv v průběhu toho onemocnění. Tam je potřeba, aby nějakým způsobem ty lidi ho dostali, pokud možno na počátku toho onemocnění, ano. Protože teď poslední slovenské studie říkají, že u velmi těžkých stavů on může dokonce tu nemoc zhoršit, ale to se jedná o ty pacienty, kteří jsou v nemocnici, že nějaký Slováci přišli s tím, že ten izoprinosin vyvolá imunitní reakci natolik silnou v těch poškozených plicích, že ještě ty plíce jakoby dorazí. Ale to se jedná o ty pacienty, kteří jsou na kyslíku a kteří jsou hospitalizovaní. Nejedná se o to, že prostě je někdo doma a celkem si to veme, tak tam asi žádnou škodu neudělá. Jinak, co se týče, pane Skalický, pro vaši informaci, nás poslouchají 10 000 lidí a já jsem tady opakovaně prosil naše posluchače, aby mi napsali do mailu nebo na SMSku na studio telefonu, jestli znají jeden jediný případ, kdy si vzali izoprinosina nebo neosin forte v raném stádiu toho nakažení covidem a jestli jim to nepomohlo. A můžu vám říct, že jsem dostal přehršli mailu i zpráv o tom, že si to vzali, ti lidé si to sehnali, taky za vlastní peníze samozřejmě. Vzali si to, když to dostali ten covid, při prvních příznacích a všichni, co mi psali, tak to měli velmi lehký průběh a velmi krátký průběh. Co se týče toho ivermektinu, tak jsem dostal informaci mailem, mi to poslali ofocený z čínského, nějakého indického serveru, tak jestli jsem to dobře přeložil, tak tam každá indická rodina dostala balíček zadarmo, kde by bylo mimo vitamínů, tam byly všechny vitamíny, které jsou potřeba na zvýšení imunity, tak tam byl i ten ivermektin s návodem na použití. A možná, že když tohleto tam dostali, tak se velice rychle ukázalo, jak jim klesá ta smrtnost a jak klesá v podstatě to nebezpečí toho onemocnění. Moje otázka tedy zní, pane Skalický, nedělá to naše vláda v součinnosti s Evropskou komisí, v součinnosti s učením Klause Schwaba, Great Reset, nedělá to schválně, abychom se nezabývali těmito otázkami, co z nás chtějí nadělat to roky a báli se o život a ty oběti jsou nutné právě kvůli k tomu strachu? Protože nechápu, proč jinak už tady nemáme toho léku přehršle. Takhle, my, co se týče izoprinosimu, asi víme, jak funguje. Tam to ostouzení profesora Berana bylo víceméně politické. On se objevil v uvozovkách jako dezinformátor na stránkách ministerstva zdravotnictví. Ano. Pak napsal dopis, kde samozřejmě uvedl svoji vědeckou publikační činnost a to, že je skutečně uznávaný profesor, takže zmizel. Následkem toho si ho poslanec Volný pozval do parlamentu, on tam vystoupil, nemyslím si, že vystoupil úplně špatně pan profesor, úplně dobře pan profesor Beran, nicméně vystoupil tam, ale protože vystoupil v přítomnosti stigmatizovaného poslance, tak se tam objevil znovu.
Takže to nebylo o jeho vědecké práci, nebylo to o Isoprenesinu, byla to politická pomsta, bylo to víceméně, bylo to na objednávku s tím, že se skandalizoval někdo, kdo se objevil v přítomnosti nebo v blízkosti poslance Volného, jednoznačně politická činnost. Co se týče toho Isoprenosinu, tak já se upřímně řečeno divím, že funguje tak málo nebo tak omezeně a bylo by potřeba asi skutečně udělat výzkum, jak ho užívat v rámci toho onemocnění koronavirem, nebo tím to onemocní COVID-19, protože když si přečtete ten obyčejný příbalový leták, který je, tak v příbalovém letáku, který je schválen SÚKLem, který je napsán výrobcem, je napsáno, že Isoprenosin je přípravek zvyšující přirozenou obranné schopnost organismu, posílící jeho imunitní odpověď vůči virovým infekcím. Koronavirus je pro mě virus, to se učí na základních školách snad už. A působí zejména na složky buněčné imunity, to je to, co neuvěřitelně potřebujeme na začátku té infekce, a má rovněž protivirový účinek. Já jsem citoval z příbalového letáku schváleného SÚKLem. To znamená, jestli toto, jak si někdo popírá, že to je dezinformace, tak samozřejmě popírá to, co se tady schválilo před 20 nebo kolika lety, co se pravidelně kontroluje, co se reviduje a po co se ten SÚKL podepsal. Takže tady bylo, spíš bych viděl, že by se profesoru Beranovi zadal výzkumný úkol, aby optimalizoval nějakým způsobem podmínky pro nasazení toho Isoprenosinu těm nemocným, aby třeba řekl, v jaké fázi toho onemocnění se má podat, v jaké množství nebo něco podobného. Ale to, že se profesor Beran skandalizoval za to, že doporučil Isoprenosin při tomto onemocnění, je to politická záležitost, protože prostě byl viděn se špatnými lidmi, kteří jsou stigmatizováni, tak bylo potřeba stigmatizovat též jeho. Co se týče těch léků na koronavirus, které nebo použitelných pro léčbu koronaviru, toho nemocnění COVID-19, těch je víc. Jsou to třeba kortikoidy, které Evropská unie doporučuje i co se týče zejména té nemocniční léčby později, ale to je zase pravý opak toho, co dělá Isoprenosin. Isoprenosin zvyšuje imunitní odpověď, zatímco ty kortikoidy tu imunitní odpověď tlumí, takže tam je potřeba skutečně, aby ten lékař, který to nějakým způsobem ordinuje, byl odborník v této oblasti, aby to bylo třeba v nemocničním zařízení za přítomnosti imunologa, který nějakým způsobem posoudí právě možnost nasazení těch kortikoidů. V Evropská unie doporučuje dexametazon, ale ve Spojených státech třeba doporučili lékaři právě té první linie budesonid, což je kortikoid, který se používá při astmatických záchvatech. U nás to lidi znají, jmenuje se to Pulmicort, je to vyráběný prostě masově firmou AstraZeneca, prodává se to, je to tady k dispozici. A když už jsme u těch desinformací, tak manipulátor Cemper, který je známý tím, že manipuluje, tak tady se dopustil naprosto otevřený sprostý lži, že právě američtí lékaři doporučovali dlouhodobě tento lék pro inhalační léčbu covidu. 17. ledna tento manipulátor prostě to strhal dezinformace a pomalu pro ruský a já nevím co všecko, prostě šílený, aby následně agentura Reuters samozřejmě řekla, že to funguje a že to tak je, to znamená, my tady žijeme prostě, já upřímně řečeno nevím, jestli manipulátor Cemper to dělal proto, aby někoho poškodil nebo aby prostě zamezil léčbu tímhle s tím, aby z nedůvěry hodnil, když prostě přední světové univerzity, Oxfordská univerzita a tak dále, samozřejmě ten lék doporučili. Ale zase problém je, že tento lék je u nás schválen pro léčbu astmatu, ale není předepisován právě těm nemocným s tím onemocněním COVID-19, protože není schválen pro léčbu této nemoci, což mi upřímně řečeno také chybí třeba, jo, v tom systému. Tady my jsme šli tou nejhorší možnou cestou,
Nejhorší možná cesta je, je-li vám diagnostikována tato onemocnění, žádný lékař vás nevidí, to znamená, protože pan doktor Balík, kterého si velmi vážím, ten se stará o nemocné touto nemocí od začátku toho března v pražské nemocnici, tak ten říká, že 20% testů je falešně pozitivních, to znamená, z každé tisícovky máme 200 lidí doma v karanténě, kteří mají jiné onemocnění nebo nemají, nebo mají bezpříznakové onemocnění, si myslí, že ho mají, ale ve skutečnosti ho nemají, protože ten test byl falešně pozitivní. Lékař ty lidi nevidí. To znamená, že pakliže by léčbu potřebovali nějakou, od toho lékaře nedostanou vůbec nic. Buď jsou po nějaké době propuštěni z karantény, protože lékaři řeknou, že už příznaky nemají, a nebo jsou převezeni do nemocnice, kde nějakým způsobem se z toho horko těžko dostávají, nebo tam zemřou, protože žádné léčby se jim nedostalo. Kdo by třeba zavítal na slovenské stránky, tam existuje stránka, která se jmenuje hlavnesprávy.sk nebo hlavnesprávy.sk, a tam má blog nějaký doktor Lipták. A doktor Lipták je zase slovenský obvodní lékař, který tam napsal fantastický článek, který se jmenuje Čekaně, až na nemocnicu zabíjí. To znamená, tam podrobuje právě kritice ten stejný systém, který máme my, mají i na Slovensku. To znamená, že je diagnostikován onemocnění COVID-19, tak ten člověk se nechá škvasit ve vlastní šťávě, až do té doby buď se vyzdraví sám, anebo sám skolabuje a nechá se převést do nemocnice, ale tam pomoc, kterou by potřeboval, ta léčba, tak té se mu nedostane. Je to přesně tak, já to mám za sebou a bylo mi doporučeno po telefonu, protože se mě všichni báli, když jsem to chytil, abych se léčil klidem, čajem, paralénem, kapkami na kašel a to bylo všechno. Jo, takže já jsem ho měl, já to říkám často, ale ono to je pravda, já jsem to měl opravdu hodně těžké, už jsem myslel, že to ani nepřežiju a musel jsem se v podstatě vyléčit sám, nebo mě žena pomohla, protože nikdo si nechtěl vzít na triko a zase to nebylo tak na to, aby mě odvezli na tu jipku. A ta jsme u toho, pane Skalický. Kdyby tady bylo v lékárně, přišel bych si a řekl bych, já tady mám covid, nebo pošlete mi ho, ten ivermektin, já si ho vemu a je mi jedno, jestli mám umřít na covid, nebo jestli umřu na následky tohoto léku. Víte, já jsem četl takovou knížku z války, z první světové války, kde se začalo poprvé v té době dbát na lékařskou hygienu a bacily a tak dále. A když tam byly ty polní nemocnice, tak tam operovali zablácené vojáky a všechno možné. A jeden ten doktor říkal tomu druhému chirurgovi, prosím tebe, proč ho aspoň neumejete, vždyť víš, co tam může mít bacilu a všeho tohohle toho na sobě. On říká, podívej se, mě žádný bacily v tuhle chvíli nezajímají. Mě zajímá život toho člověka. Až mu zachráním život tou operací, pak ty se můžeš starat o to, aby ho netrápili nějaké bacily a nějaké nemoci. A to je přesně ten případ, aspoň já to tak vidím, proč by se měl ten ivermektin dávat všem těm lidem s těžkým průběhem nebo s tož horším průběhem nemoci, tak, abychom zabránili těm šíleným obětem. No, my to hlavně musíme zkusit. Američani říkají, že to funguje. Otázka je samozřejmě, že řada lidí tady, řada lékařů tady to zkoušela. Zkoušela to většinou na veterinárním ivermektinu, protože pochopitelně tady u nás není schválen jaksi pro medicínské použití běžný ivermektin, tak se používá pro odčervování ovcí a podobné věci. Takže tady nám vznikla dvojí medicína a samozřejmě ty, kteří to použili, ten ivermektin, tak říkají, že to funguje. Ale samozřejmě ta studie není. Nicméně, aby vznikla studie na ivermektin nebo na nějaký známý lék, který
už je dlouho na trhu, tak to je samozřejmě velký etický problém, protože pakliže se vyvine nový lék, jako byl třeba Remdesivir, tak tam je možný dělat tu dvojitě zaslepenou studii. Dvojitě zaslepená studie to se nazývá proto, že to ani pacient, ani ten ošetřující lékař neví, jestli podává lék nebo placebo. Hmm. A pochopitelně vysvětlíte těm účastníkům té studie, vysvětlíte, že má to svoje rizika, může to mít nějaké negativní účinky, mohou na to třeba i zemřít a tak dále. A může to mít nějaký přínos, který se očekává od toho léku a zkoumá se to. Tady u těch léků, které dávno za sebou tyto studie mají, tak tam těžko můžete někomu říkat, že budete dělat dvojitě zaslepenou studii, jestli to pomůže nebo nepomůže. Ve vás každý pošle k čertu s tím, že doktore, jestli seš přesvědčený, že mi to pomůže, tak negativní účinky známe, tak mi to dej. A nebude soutěžit o to, jestli dostane lentilku nebo skutečný lék. Jo? To znamená, tady i eticky, i lidsky není možné dělat tyto dvojitě zaslepené studie u léku, které mohou zachránit ten život a kde ty negativní účinky, které bychom tím měli ověřovat, jsou už dávno známé. To znamená, já nevím, třeba pan doktor Beran, pan profesor Beran je velice kritizován, většinou samozřejmě laiky, kteří o tom nic neví, za tu studii, kterou zveřejnil o tom podání isoprinosinu v domově důchodců. A je právě kritizován za to, že ta studie nebyla zaslepená a nebyla doprovázena podáváním placebo. Ale já si nedokážu představit, že by lékař přišel za lidmi, kteří potřebují jeho pomoc, kteří jsou nemocní, a říkal, jako budete soutěžit, jestli to na vás padne nebo nepadne, jestli dostanete lentilku s cukrem, anebo jestli dostanete skutečný lék a já budu zkoumat, jestli zemřete nebo nezemřete. Já jsem přesvědčen, že to tak pomáhá, ale protože půlce z vás dám cukr, tak z té půlky zemře daleko víc lidí. To asi to lidsky asi si nedokážeme představit, že by tohle někdo udělal. A přesto ta laická, takto neuvažující jaksi skupina si dovolí Berana kritizovat za tohle, že to neudělal. To znamená, že skutečně nepodal těm lidem placebo a nenechal je prostě umřít, aby on měl svoji studii a aby dokázal, že ten isoprinosin funguje v tom domově důchodců. To je o tom přístupu právě k tomu, že jestliže zkouším nový lék, který může přinést nějaká negativa, anebo jestli mám lék, o kterém jsem přesvědčen, že přinese nějaká pozitiva, ale ty negativa znám, tak samozřejmě ta studie dvojitě zaslepená se dělá z etických důvodů a z lidských důvodů daleko hůř. Víte, ono tady ještě jeden problém. Já teďka nevím, jestli to řekla paní Storová, nebo jestli to řekl někdo jiný, já bych nerad někomu křivdil, ale četl jsem od někoho, kdo k tomu má co říkat, že nemohou zakázat jednotlivým lékařům podávání ivermektinu, i když nebyl s SÚKLem a vůbec Evropskou komisí schválen na léčbu covidu, ale že si všichni ty lékaři musí uvědomit, že si to ten lék aplikují na vlastní odpovědnost a že se může stát, že budou čelit soudním žalobám pacientům, kterým ten lék ublíží nebo jejich pozůstalým. No jestli tohle to řekne někdo, kdo do toho má co mluvit, tak ti lékaři, kteří dávno zapomněli na Hippokratovu přísahu a jsou to jenom úředníci, kteří plní kolonky a řídí se nad předpisy, no tak je naprosto jasné, že ten ivermektin nenapíšou, že nenapíšou ten isoprinosin. Protože co kdyby z toho měli problémy, když to takhle říkají ty papaláši? A to je taky ten problém. Tady nám vznikla dvojí medicína. Já co znám lékaře, tak 80% lékařů, kteří jsou postiženi koronavirem, nebo kteří by byli postiženi koronavirem, jsou rozhodnuti na počátku onemocnění brát isoprinosin. Těch 20%, který se k tomu nehlásí, tak počítám, že ještě 10% samozřejmě se k tomu nehlásí, protože jim to ženantní říct a těch 10% si to nevezme. Takhle bych chtěl si to mezi tím zdravotnickým personálem mezi lékaři, že je to asi to rozdělení. A ten ivermektin bude nějakým způsobem podobný. Problém je, že ten ivermektin je u nás o to horší trošičku, že u nás není schválen pro použití jaksi v té humánní medicíně,
a používá se ten veterinární. To znamená, jestliže někdo dostává veterinární tabletky, tak je to o level ještě jinde a ten lékař si to nechá pro sebe, potažmo pro ty, o kterých ví, že ho žalovat prostě nebudou a že nikde nebudou hovořit o tom, že dostali tablety pro drůbež nebo tablety pro krávy. Ale ivermektin je prostě ivermektin, je to ono to víceméně jedno, samozřejmě posovat dávat pozor, aby v tom léku, který se podává, nebylo ještě něco jiného, protože existují nějaké směsné léky. Ale prostě tady je základem je toho vůbec naše léková politika, kterou ten SÚKL dělá a kterou dělá víceméně naše ministerstvo zdravotnictví. To znamená, každý by měl být zodpovědný za to svoje zdraví daleko víc, než je dnes. To znamená, ten pacient by si měl rozhodnout, ten lékař by ho měl informovat o všech možnostech, které jsou. A ten pacient by si měl rozhodovat samozřejmě, jakou cestou půjde, jakou cestou se chce vydat. Ta odpovědnost by měla být samozřejmě informovaná, to znamená, měl by mít všechny informace o toho lékaře, který je vystudovaný a zná to, tak by měl ten pacient si rozhodnout, chci to zkusit, nechci to zkusit, risknu to, mám takové možné negativní účinky toho léku, nebo mám takové negativní účinky, když se ten lék naopak nevezmu. Problém u nás lékařů je ten, že řada lékařů se naučila fungovat šablonovitě, to znamená, oni mají diagnózu, k diagnóze si přiřadí nějaký léky, to znamená, vědí, že mají napsat 3x denně jednu tabletu 500 mg a neuvažují ani, jak to funguje, proč to funguje, jaké to má interakce a tak dál. To je samozřejmě problém zase toho vzdělávání toho těch lékařů, kteří jsou zavaleni nejrůznějšími papíry, nejrůznějším úřadem, mají toho moc, anebo třeba ani o to vzdělání nemají zájem někteří. Ale říkám, je to stejně, jako říkáme u policie, že policie je vzorkem naší společnosti, tak i naši lékaři jsou vzorkem naší společnosti, takže tam máme vynikající lidi, kteří udělají pro pacienta první a poslední a máme tam prostě i lidi, které nějaký ten scenarista vypodobnil tenkrát v tom seriálu jako doktora Cvacha. Že? A bohužel prostě ten vzorek společnosti tam je a v tom musíme nějakým způsobem žít. Máte naprosto pravdu, já znám i praktické lékaře, teda v podstatě řeknu dva, abych neříkal v množném čísle, dva, kteří totálně popírají nebezpečnost koronaviru i dneska. Tvrdí, že to je jenom těžší forma chřipky. A já, když jsem se tohleto dozvěděl, tak jsem tomu člověku, který mi o tom říká, že zná tyhle ty doktory, já je znám taky, ale jako nemluvil jsem se s ním o tom, na rozdíl od toho mého známého, tak jsem říkal, že bych přál těmto dvou lékařům nic zlého samozřejmě, ale kdyby si prožili opravdu těžký průběh toho koronaviru, tak by zjistili, že to opravdu ta chřipka není, protože to je něco daleko horšího. A teď se zeptám poslední otázku. Pan Strašilka, já mu říkám Strašilka Fléger, kteří tady prorokoval 20 000 mrtvých denně a mrtví, že se budou válet po ulicích a na schodištích nemocnic, tak včera prohlásil, teda aspoň jsem to četl včera, že koronavirus, ta pandemie nebo epidemie u nás skončí, až vykvetou pampelišky, to znamená, až se dostatečně oteplí. Jak si myslíte, že má tento člověk pravdu? Myslíte si, že opravdu, až se trochu výrazně oteplí, že by ta ataka toho koronaviru, ty nákazy, že by trošku mohla polevit? No, takhle. Už jsem zmínil pana doktora Balíka, který ošetřuje nemocné a ten nedávno na začátku února řekl, že máme 3 miliony imunních lidí, kteří jsou imunizováni ať už tím, že prodělali nemoc úředně, nebo ji prodělali, já říkám, na černo, to znamená, nikde to nehlásili, nebo jsou to děti, které nespozorovali, že to vůbec prodělávají, nebo mladiství. Takže máme samozřejmě teďka asi 250 000 plně očkovaných, asi dalších 400 000 částečně očkovaných. To očkování samozřejmě nějakým způsobem pomáhá a funguje, a i když samozřejmě ta volba vakcín, kterou jsme zvolili, není optimální a ta očkovací strategie je katastrofální, protože my jsme 1. ledna měli prosit na
ruský a čínský ambasádě, aby nám teda milostivě dali vakcíny a tím pádem bychom byli dneska úplně jinde, ale to samozřejmě z politických důvodů nikdo neudělal. Takže je to samozřejmě otázka, jak to dopadne. Rozhodně ultrafialové záření, kterého jaksi objem díky dennímu světlu roste, ten virus nějakým způsobem eliminuje. To, že lidi nebudou zavřený doma, budou venku, protože bude teplejc, nebudou tolik jaksi namačkaný na sebe díky té zimě, což se stalo, že byli, tak to taky samozřejmě pomůže. Doufejme, že vláda přestane dělat opatření pro šíření koronaviru, to znamená to omezování třeba pracovní doby v obchodech, fantastická věc, místo toho, aby řekli, že pracovní doba v obchodech bude o 30% delší a dali těm obchodníkům příspěvek za to, že teda budou muset tam být díl, aby se ty lidi naředili, aby se tam nesrocovali, ano, ano. Aby si mohli nakoupit prostě být tam pokud možno sami, tak ne, tak my jsme omezili pracovní dobu, aby ty lidi tam nahňácali, že jo, my jsme zavřeli část republiky, aby jsme nahňácali lidi do další části republiky, takže jestliže vláda přestane dělat ty nejhorší pitomosti, tak by mohl mít pan profesor Pfleger v tomto pravdu, ale věřím, že ten pokles nebude rozhodně rychlý a ten pokles nebude rychlý, protože jsme Češi. A my se neumíme chovat k této epidemii právě i díky tomu, co předvádí vláda, jak je to nekvalitní teďka v současné době, tak co předvádí demokratury, to znamená víceméně ta vládnoucí garnitura předvedla, že se člověk nemá starat o koronavirus, třeba pan Primula, že jo, to je takový typický případ, že jo, všechny vás tady zavřeli na fotbal, tak ta vládnoucí garnitura předvedla přesně ten vzor, jak se tomu viru bránit nemáme. To znamená, typický Čech v této situaci ho data o koronaviru příliš nezajímají, ale zajímá ho o to, jak očurá ty opatření. To znamená, typický Čech v současné době bojuje s vládou a s vládními opatřeními a vláda tomu hodně přispívá, aby se to tak dělo svojí nekompetentností a ten koronavirus, ta podstata toho problému je upozaděna. To znamená, já třeba nevidím, když přijdu do firmy nějaké, tak já tam nevidím, že by tam ty lidi nosili respirátory, roušky, že by nějakým způsobem se chránili. Prostě obecně se na to kašle a přemýšlí se, jak se dostanu do toho sousedního okresu nebo v minulosti, jak se dostanu do toho Trutnovského okresu, do toho Chomutovského, protože tam prostě z nějakého důvodu potřebuji jet a jak, co řeknu těm policajtům. A to je gro toho problému. To znamená, český občan, který je vždycky zvyklý nějakým způsobem prostě kličkovat a to už se dělalo za protektorátu, za komunistů, tak se to dělá teďka bohužel znova. A říkám, díky nekompetentnosti té vlády jsme se nedokázali sjednotit a dokázali jsme si prostě říct, toto je náš nepřítel, to je koronavirus a nad tím musíme vítězit a s tím musíme bojovat a bojujeme tady prostě vláda proti lidem a lidi proti vládě, protože to, co ta vláda předvádí, je prostě něco neuvěřitelného, to je prostě strašný. Pane Skalický, už jsme přetáhli, takže my si dáme teďka 15 minut přestávky, to znamená, že se uslyšíme za 15 minut. A budeme se věnovat dalším problémům a otázkám vás, posluchačů. A vy potom budete, už píšete SMSky, dotazy na pana Skalického, můžete potom zhruba ve 2020 i volat přímo do studia. Pane Skalický, za 15 minut se budu těšit na slyšenou. Taky zatím na slyšenou. Tak je po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Ano, ještě jednou dobrý večer posluchačům i vám, pane redaktore. Takže dobrý večer ještě jednou vám taky. A my jdeme rovnou na dotazy, protože jich je tady dost. Tak začneme hned prvním. Od teďka mám zapnutý i studiový telefon s číslem 731 720 756, takže můžete i volat. Jenom jednu připomínku, pane Skalický. Teď o přestávce jsem se dočetl, že ve Švédsku opět byl útok s pokřikem Aláhu Akbar a bylo pobodáno 8 lidí. Takže
opět kulturní obohacení. Víceméně Evropa je ve válce, tu válku deklarovali vetřelci, deklarovali, že tu válku povedou až do vítězného konce, to znamená Evropa si musí vybrat, buď ty vetřelce porazí ona, nebo bude poražena. To je známý fakt, o tom jsme hovořili mnohokrát a je to, tak, je to strašně smutný, ale Evropa si za to může sama, jde o to, aby my jsme si zvolili garnituru, která nás bude maximálně chránit. To je všechno. Přesně tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady je Jana. Pane Kapale, zdravím vás i pana Skalického, poslouchala jsem bedlivě a chtěla bych vám říct jednu věc. Nezávidím vládě naší, určitě dělala chyby, ale minulý rok, když to vzali do rukou opravdu a byla opozice klidu a pomáhala vládě, mělo to úspěch, ale prosím vás, od toho května, když si vezmete ty ataky na vládu, každý chtěl otevřít, každý chtěl všechno otevřít, aby všichni hurá mohli ven a do restaurací. A dneska sklízíme ovoce. A dneska ta opozice, třeba konkrétně pan Fiala, který byl tolikrát slyšet, tak když mu paní redaktorka položila otázku a ukazovala mu všechny ty jeho ataky, mu zopakovala, tak řekl, že se nemůžeme koukat do minulosti a musíme do budoucnosti. Tak krucinál, každý mu dává, říkám, tři chyby jsou. Média, lékaři a hned malé množství my. Občané, protože když média pouštějí k nějakou demonstraci a dávají tomu prostor, jak tam jdou bez roušek, co to ukazuje? Špatný příklad. Lékaři vykládají, že to byla chřipečka, až to dostali, byli potichu. Poslanci to samé, no a lidi, co jsme ovečky, no samozřejmě každý se chce ukázat, jaký je hrdina. Až zapomínají na to, jaké to má fatální následky. Tam si myslím, že je to, to neštěstí. A můžu říct, že rozhodovat v takové situaci, to je málem válečný stav. U toho ale víte, kdo proti vám jde. A máte jakousi představu, jak to může probíhat, aspoň ti generálové. Ale toto je něco, co je tak neuchopitelné a tak nebezpečné, že bohužel nezávidím jim. A poslední věc. Je to dva dny, co měl pan přednosta infekční kliniky, právě té kliniky, kde se aplikoval lék, o kterém jste hovořili, tak strhávající rozhovor, který ten úplně strhal. Normálně do rozhlasu. Takže co potom můžete chtít? Opravdu i pacienti, i lékaři jsou na rozpacích. Tady by měla být jedna linie a tvrdá. Když je lockdown, tak prosím vás, žádný to, že si budu vymýšlet, že budu bez roušky, prostě rouška musí být. A jak my vykládáme, že ukazujeme do Německa, do Rakouska, všude jsou tvrdé postihy. Finanční. U nás ne, my budeme napomínat. Jak dlouho budeme napomínat? Až nebude koho? Tady prostě lidi musí dostat. Je to jako drill. Prostě, když pejsek neposlouchá, tak musí jako dostat po prdelce. Že jo? A když neposlouchá člověk, tak musí být postaven do latě. A není to na té vládě, je to na tom, aby tvrdě byly vymáhány postihy a pak bude pokoj. Přeji tak, dobrý večer. Naschledanou. Pane Skalický, prosím. Já bych jenom zareagoval. Víte co? To je, samozřejmě máte pravdu, že když se nastaví pravidlo, tak je potřeba, aby bylo dodržováno a jeho dodržování vymáhat. Ale to pravidlo musí mít smysl. To znamená, nesmí se ta vláda zesměšnit, což se třeba teď zrovna momentálně děje. Dělo se to s tím uzavřením okresu Trutnov, děje se to s tím, že se zavře část obchodu, aby se ty lidi zkoncentrovali. To znamená, že ta opatření jsou pro šíření koronaviru a ten koronavirus, zaplať pánbu, není tak úspěšný asi, jak by ta opatření tomu nasvědčovala. To znamená, je potřeba ta opatření nastavovat smysluplně. Já bych to viděl úplně naopak. To znamená vzdělat občany, vysvětlit občanovi prostřednictvím té televize za 7 miliard vyhozených, vzdělat občany, jak se ten koronavirus šíří, poučit občana, jak se má chovat, aby ho pokud možno nedostal, poučit občana, jak se má chovat, když ho dostane, aby ho nešířil dál a aby tu infekci přežil. A těma vládníma nařízeníma umožnit občanovi, aby to dodržoval. To znamená, třeba to vládní nařízení by právě ukládalo zaměstnavateli, aby umožnil rozestupy na těch pracovištích, nebo aby pokud možno v té kanceláři byl jenom jeden člověk, aby se tam nepotkávali, aby když může ten člověk pracovat z domova, aby mohl. To znamená, ta opatření mají ne to řešit, ne to řídit, ale pomáhat těm lidem v tom
se v tom orientovat a víceméně tu nemoc nedostat. Sebastian Kurz, rakouský kancléř, je to asi týden řekl, že je to hnusné slovo, já to nenávidím, protože on to ani ten význam nemá, on to má úplně jiný význam, ten lockdown, že lockdown, tak že toto nemá v Rakousku smysl, protože Rakušani by to nedodržovali. Takže ten Kurz na to přišel, jak ze sebe neudělal úplného lupáka a dělá opatření úplně jinak. My bohužel jsme na to ještě nepřišli a skutečně je to od toho občana, aby věděl, co se má dělat, aby věděl, jak se má chovat, aby věděl, že ten koronavirus bolí a bolí, ať už ho mám já, nebo bolí, ať ho má někdo, koho mám rád, nebo že když mi ten člověk umře. To znamená, abychom nějakým způsobem těma vládníma opatřeníma se s tím vyrovnali tak, aby nám to pomohlo ten koronavirus nedostat. A ne v tom, že se vydá vládní opatření, který je úplně nesmyslný, pak se pseudo vymáhá a pak nějakým způsobem zjišťujeme, že to stejně nefunguje, protože na to lidi kašlou, protože bojujou s tou vládou místo toho, aby bojovali s tím koronavirem. Tak já bych tomu jenom dodal k paní Janě, že má pravdu, kdyby tam byl na ministerském křesle kdokoliv jiný, tak by to nebylo jiné, protože s touto pandemií nemá nikdo zkušenosti. Ale podívejme se, jak jste správně, pane Skalický, řekl. Vláda dělá všechno proto, aby se z nedůvěry hodnila. Jednou napíše pan Hamáček, nebo jestli to byl pan Blatný, nevím, zkrátka vláda, někdo z vlády, že karanténa pro rodiny bude třínedělní a druhý den to dali zpátky a řekli, že bude zase jenom týdenní. Tak co si máme o té vládě myslet, když ona mnohdy vydá prohlášení a ten samý den večer to zase zruší a udělá něco jiného? No, to je to samé závodní stravování. No, dopoledne bylo zrušeno závodní stravování a protože jim došlo, že samozřejmě ty lidi se budou stravovat v šatnách v nějakém chumlu, to znamená, že opět je opatření, které podpoří šíření koronaviru, tak to zase večer rušili. Jako je to skutečně diletantství, který z toho kape. Přesně tak. To znamená, tady těžko prostě v tom hledat nějaký smysl a já se těm lidem ani nedivím, že skutečně berou ta opatření jako nepřítele, nikoliv jako ten koronavirus, i když by to mělo být úplně jinak. A skutečně by to mělo začít od toho vzdělávání těch lidí. To znamená nakreslit jim v té televizi toho člověka s tím virem, jak kolem něj jde ten mrak a jak ty viry prostě napadají ty lidi kolem a co mají dělat, aby si jim vyhli. Ale od toho se mělo začít v březnu a jako ne teď, když je březen a rok plus k tomu. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je vás Moravy, já jenom vypnu. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás, zdravím i vašeho hosta. Já jsem se chtěla vyjádřit těm rouškám, že já mám teda naprosto opačný názor než paní. A to proto, protože si myslím, že jsou lidé, kteří mají zdravotní problémy, já teda k ním patřím a v roušce nevydržím ani minutu. Začne mě týc nosa, začne mě pálit kůže na obličeji a je mi prostě celkově mnohem hůře. Slyšíme se? Ano, slyšíme, posloucháme pozorně. Jo. Aha, a také mám zkušenost z Británie, kde vlastně Británie, jestli víte, už nyní bude rozvolňovat. A já, když jsem tam byla, když to měli nejhorší, jako když prostě to tam bylo katastrofický, tak oni sice měli od vlády nařízené nosit roušky a dodržovat rozestupy. Já jsem tam přijela, poctivě měla, ale všimla jsem si, že vlastně nikdo nemá, že asi je mělo tak, dejme tomu, já nevím, 5%, 10% lidí. A když jsem se na to ptala kamarádu, tak oni říkali, víš co, tady je svoboda. Tady je základní listina práva svobod a policie má nařízený to nestíhat, protože vlastně funguje tady ta základní listina práva svobod a nikdo nemůže nikomu říkat, co má a co nemá dělat. Takže jsem si o tom něco zjišťovala a skutečně podle základní listiny práva svobod a má člověk nárok na ochranu své integrity, své důstojnosti a je pouze na jeho rozhodnutí, jak si bude chránit své zdraví a ta je nadřízená nad všemi normami státu. A jinak teda teďka, jak se musí nosit respirátory, tak jsem si o tom taky zjišťovala něco a ty respirátory z Číny jsou vlastně plné jedovatých plastů, které se vdechují. Počasem se ta začnou uvolňovat, člověk je vdýchne a může to vést až k rakovině plic. Přitom třeba naše vláda úplně zapomněla říct těhotným ženám, že respirátory nesmí nosit, protože podle lékařů vedou k postižení dítěte. Takže tady vidíte, že on jako ten názor na ty roušky je různý.
A lidi už z toho šílí. A dokazuje to i to, že nevím, jestli jste slyšel, že dneska byl případ, kdy v metru starší senior upozornil mladíka, že nemá roušku. A ten ano, viděl. Skutečně společnost je rozdělená a lidi by si měli uvědomit, že toto je plán. Je plán státu udělat rozděl a panuj. Ano. Poštví zastánce rouček proti podpůrců a aby oni budou mezi sebou bojovat. A mezi tím si nevšimnou, že my tady rozkrademe republiku, zadlužíme ji, někomu dáme litium. Takže to je podle mě jako můj názor a myslím si, že ty zastánci roušek by si měli uvědomit, že nemají právo nikomu nařizovat, co bude kdo nosit, protože jsou lidé, kterým to skutečně dělá zle. No to jsem jenom chtěla s vám říct a slyšet váš názor, teda na ten můj názor. Dobře, tak, díky. Díky a přeju hezký večer. Zatím nastavím. Naschledanou. Pane Skalický, prosím. Já mám opačný názor, protože berme to tak, že lékař, když vás operuje, tak samozřejmě tu roušku má a má ji ne, aby nenakazil sebe, ale aby nenakazil vás, to znamená, aby vám do té rány nenaprskal svoje mikroorganismy, který má. Takže nejde o to, že chráním sebe tou rouškou, ale chráním to okolí v případě, že bych byl nakažen. Já chápu, že řada lidí s tím má problém, že jim je to nepohodlný, ale samozřejmě mohou to řešit tím, že prostě mezi ty lidi nejdou. Já osobně jsem koronavirus prodělal, mám protilátky, mám je prokázané, je s pravděpodobností hraničící s jistotou, nikoho nenakazím, ani sebe nenakazím. Nicméně, když jdu mezi lidi a jdu třeba někam na jednání, tak jdu v roušce nebo v respirátoru a oznámím tu informaci, že prostě jsem jaksi neinfekční. A teprve tehdy, když s tím souhlasí, tak si ty roušky sundáme a jde mi taky o jejich psychický klid, to znamená, aby oni věděli, že si jich vážím, že nepohrdám jejich zdravím a že skutečně respektuju ta pravidla, která jsou a která mají smysl, protože skutečně ty prskance, které ta rouška nebo ten respirátor zachycuje, tak to množství viru, kdyby ho vylučoval, tak ho samozřejmě snižuje. Co se týče nebezpečnosti respirátorů z Číny, to je pouze propaganda protičínská. Ty respirátory samozřejmě mají nějaké certifikace a ty plasty, ze kterých jsou vyrobené, nebo ty tkaniny, ze kterých jsou vyrobené, se neuvolňují. To znamená, není to o tom, že by byl respirátor vysloveně nebezpečný. Je to prostě respirátor, upřímně řečeno respirátory, které se vyrábí v Evropské unii, se stejně vyrábí z toho čínského materiálu, takže je to praštěkou. A mnohdy se vyrábí přímo v Číně a prodává se to jako výrobek. Ano, samozřejmě, protože máme zákon 2297 sbírky o technických požadavcích na výrobky, kdy výrobcem je ten, který to uvede na trh. To znamená, nechám si vyrobit kamion nebo kontejner respirátorů v Číně, dám to do svých krabiček a je to můj výrobek. Přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer, pane Skalický. Poprosil bych vás o radu. Jsem již zhruba 5 let majitelem SA vzor 58, takzvaný školní řez. Byl zakoupen v kamenném obchodě, ale nebyl u toho průkaz o znehodnocení. Mám pouze účtenku. Musím tuto věc také registrovat na policii České republiky? Případně nový majitel? V žádném případě školní řez je školní řez, dokonce na školní řezy nepamatuje ani evropská norma nebo evropské nařízení, ta 2403, to znamená, je to stále vyráběno, i teď se mohou vyrábět podle naší vyhlášky, našich předpisů a je to zbraň kategorie D, pouze ten, jaksi ten doklad o znehodnocení byste měl mít v případě, že byste s tou zbraní někde běhal, když to máte doma, není, neřešte to, prostě máte to jako Dčko. Tak a tady dodává ještě pan Marek od Pardubek, se ptá, že se toho chce zbavit, to chce prodat a jestli i ten nový majitel nemusí to registrovat na té policii. Ne, je tam grandfathering po dobu životnosti té zbraně, to znamená, dokud to někomu neskoroduje nebo prostě se to někde nestratí, tak to bude zbraň kategorie D a nemusí to registrovat, protože to bylo ověřeno tím Dčkem v tom erbu, vidíte tu zkušební značku na tom, bylo to ověřeno před datem účinnosti zákona, což je 30. leden 2021. Další dotaz přímo na vás, na tělo. Dobrý večer, pěkný večer, pánové. Poslouchá pan Skalický Svobodné rádio, když má čas
a má tam nějakého svého oblíbence? A co by doporučoval sledovat kromě Svobodného rádia? Dík, jste borci, píše Michal z Brna. No, jako velice rád jsem, když pozvete třeba zástupci komunistické strany, je to samozřejmě, je to opačný názor, než mám já, nicméně jsou tam velice kultivovaní lidé, třeba pan Skála, pan Okamura, samozřejmě rád si ho poslechnu, pan poslanec Koten, to jsou lidi, kteří prostě nějakým způsobem z nich vyplývá, že mají zájem o tuto zem, i když třeba nemáme stejný politický názor, tak jsme Češi a zajímá nás Česká republika a její osud a osud občanů. To jinak, co se týče médií, já mám z médií velký problém a to Svobodné rádio je skutečně takový můj oblíbenec, protože se nebojí podepsat pod to, co říká, znám vás, znám ty lidi kolem Svobodného rádia, to znamená, je to adresná stanice, která samozřejmě jak si zatím stojí a stojí si zatím skutečné osoby. Já mám velký problém s médií, kde neznám toho, nebo kde není znám, kde se nějakým způsobem skrývá ten, kdo zatím stojí. A bohužel, krom samozřejmě těch médií, těch mainstreamových, o kterých víme, že jsou vlastněny většinou té naší společnosti jako poměrně nepřátelskými subjekty, tak mám i velké pochybnosti o řadě médií, která se jeví jako alternativní, že domnívám se, že dokonce některá média jsou třeba řízena těmi strukturami, které jakoby potom jakoby odhalují nebo jakoby dbají na tu čistotu těch informací typu CTTH a podobné věci. Takže já vždycky říkám takové přísloví, že bojovat proti ruské propagandě je samozřejmě velký biznis a když ti Rusové tu ruskou propagandu tady nedělají a dokonce jsou tak drzí, že to nechtějí ani platit, tak to někdo za ně dělat musí, že jo. Takže já skutečně jako mám velice oblíbené to Svobodné rádio. Ještě v dalších pár věcí jako sleduju, nebo já to sleduju celý, ale samozřejmě tam, kde nevidím toho autora, nevidím to, kdo zatím stojí, tak samozřejmě jsem velmi opatrný vůči tomu médiu. Tak vezmeme další telefonát. Já jenom dodám, že se známe osobně a to je veliký, veliký plus. Tak dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, tady Jirka z Prahy. Já jsem aktuálně bez práce, já jsem si to napsal. Já jsem aktuálně bez práce, chodil jsem na brigády za Prahu, kde podle mě vznikly regulérní pracovní tábory. Pracují tam lidé z celého světa. Jsou tam tlačenice do autobusu na Opatově, obrovský tlačenice. Pak tlačenice, když přijedete, protože sezení v kantýně, tak pro 10% lidí víc ne, zbytek stojí. Rozestup 1,5 metru, na to zapomeňte. Pracují tam černoši, lidi s turbanama, Indové, Ukrajinci a možná i další, ale tyhle jsem poznal. Od minulého týdne tam dali chirurgické ústenky, balení 100 kusů, ale nebyly baleny samostatně, ale hromadně. Pracovní tempo neuvěřitelné, každý tam má roušky co nejvíce na volno, protože se to nedá vydržet. Vláda ale dělá, že tyto pracovní tábory za Prahou nevidí. A když jsem posměně viděl, že je vyplácí nějaký mafián, tak se mi udělalo zle. A těch 5% Čechů, co tam pracovalo, mi říkalo, že tu jsou většinou na černo. Tlačenice tělo na tělo pokaždé, když jdeme na pauzu, pokaždé, když jdeme z pauzy na pracoviště, opět tlačenice na pracoviště. Tyto lidi už cestují ke vozovým autobusem s Opatova metrem, tedy s dalšími občany metrem. Je to hodně, co bych dokázal říct, ale chci slyšet váš názor. A třeba někdy zavolám zase. Tohle je moje zkušenost, podle mě se to tam šíří. Já měl koronavirus s těžkým průběhem, ležel jsem na bulovce, na kyslíku, kapačkách. Nic, já budu končit. Řekněte mi, co si o tom myslíte, proč to vláda přehlíží, protože i známý od PČR mi říkal, že pokaždé, když tam přejedou kontroly, tak tam záhadně nikdo není. A to taky není náhoda. A to nemluvím o tom, že čeští lidi nemají práci, ale 500 000 cizinců ano. To nechápu. Tak já vás nechám reagovat na to a zdravím vás. Mějte se hezky, díky. Vy taky, naslyšenou. Naschledanou. Tak no, jenom bych dodal, není to náhodou Amazon, pane Skalický?
Já upřímně řečeno nevím, protože posluchač říkal od Opatova, to znamená to jižní město, to je druhý konec Prahy, ale samozřejmě, že to Amazon být může, tak samozřejmě, že Amazon je, patří jednomu z nejbohatších lidí na planetě, bez ošovi, že jo? Ano. Ale tam samozřejmě jakýkoliv zásah bude velmi problematický, protože bohužel ta korupce v té naší společnosti probíhá. Pochopitelně, jestliže posluchač má kontakt na lidi z policie České republiky, tak by měl požádat, aby samozřejmě, jestli může tento poznatek předat dál, nebo jestli ten policista, kterému to říká, by mohl ten poznatek předat dál nějaké službě s celou republikou působností, aby se to nějakým způsobem rozpracovalo. Chtělo by to ten poznatek dát paní Rážové, to znamená hygieničce. Chtělo by ten poznatek víceméně poslat na ministerstvo zdravotnictví, na ministerstvo práce a sociálních věcí. A ve chvíli, kdy to bude všude, tak se to samozřejmě bude ututlávat podstatně lépe, podstatně hůř. To znamená, že nebude to o tom, že prostě to bude o dohodě, nechoďte tam, nebo bacha, přijede kontrola, uklidte se tady. Když se to nějakým způsobem rozvíří. Zase tady postrádám tu úlohu veřejnoprávní České televize, která by tam dávno měla dělat reportáž o tom a měla by to nějakým způsobem, jak si to plnit tu svoji veřejně právní povinnost, ale tam samozřejmě neočekávám, že by to splnila. Jasný. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapele, a zdravím vašeho hosta. Isoprinosin je nutné užívat dle mého lékaře preventivně jednu tabletu denně na zvýšení imunity. Setkal jsem se s mnoha infikovanými covidem a neonemocnil jsem. Pavel z Turnova. A skvěle funguje i proti isoprinosin i proti chřipce. Pane Pavle, my to děláme taky tak podle rady pana profesora Berana, že ten isoprinosin, my teda nemáme isoprinosin, ale neosin forte, takže ho bereme týden 500 ráno a večer, 3 neděle se, jak, přesně jak to říkal pan Beran, 3 neděle potom jakoby pauza a zase týden, ty 7 dní, brát 500 ráno a večer. A měli bychom si takto zvýšit imunitu natolik, aby jsme byli mnohem více odolnější, samozřejmě s patřičným přísunem dalších těch D3 a ne minerálu, vitamínu. Tak, pane Skalický, co vy na to? No, já upřímně řečeno úplně nejásám, protože ten isoprinosin má i nějaké vedlejší účinky, a to je zejména zvýšení hladiny kyseliny močové. To znamená, ten, kdo má problémy s dnou, tak by to mohl pocítit. To znamená, ano, to tam je napsané, ano. Ve chvíli, kdy jste v tom ohroženém stavu, co znamená, třeba pracujete jako záchranář nebo něco podobného, tak asi jo, ale rozhodně by to nemělo být pravidlo a nemělo by se to brát furt. Navíc ten imunitní systém si na ten přísun toho léku nějakým způsobem zvykne a domnívám se, samozřejmě studii na to nemám, ale tak jak prostě člověk ví, jak ty látky fungují, tak samozřejmě jak si na to ten organismus zvykne, tak ta odpověď bude čím dál tím menší a menší a nebude to mít potom význam. To znamená, teď ano, je koronavirová krize a máme to všude kolem sebe. Kdo jsme ten koronavirus měli, tak asi je to i pro nás zbytečný. Kdo ten koronavirus ještě neměl a bojí se ho, tak ta Beranova rada je, bych řekl, vzácná a potřebná, ale velice rád bych byl, aby jsme se toho koronaviru nějakým způsobem zbavili a nemuseli trvalé ten náš imunitní systém takto stimulovat, protože říkám, má to jednak vedlejší účinky a jednak se domnívám, že to trvalé užívání takového léku tu odpověď nějakým způsobem utlumí, to znamená, že to nebude fungovat potom. Ano, no, taky se to nemá dělat, to je ta kůra, to znamená týden, 3 neděle, týden a dost. Ne, no, přesně tak, jo. Jakmile by to někdo bral trvalé, tak bych to jako velmi nedoporučoval. Ne, on taky říkal, týden, 3 neděle, pauza, týden a dost. Tak přesně. Další dotaz na vás. Dobrý večer. Pane Skalický, mohu brát isoprinosin, i když beru léky na ředění krve? Díky za odpověď. Mča z Brna. Upřímně, já se domnívám, že by to neměla být překážka, ale nejsem lékař. Musíte se poradit se svým lékařem, který by o tom měl vědět, že ten isoprinosin berete.
Ten izoprinosin může skutečně mít, může kolidovat třeba právě s těmi kortikosteroidy. To znamená, je potřeba, aby ten lékař, pakliže se léčíte s něčím, věděl, že berete izoprinosin a popřípadě vás upozornil na nějaké možné lékové interakce, ke kterým by mohlo docházet. To znamená, nemůžete třeba brát právě léky, které by oslabovaly imunitní odpověď na cosi a přitom si tu imunitu posilovat tím izoprinosinem. To se vzájemně tluče a kam vždycky musí podle lékař, podle vašeho chorobopisu vám říct, jestli to jde nebo nejde. Tak máme tady další dotaz. Hezký večer, pane Kapale. Spíše poznámka, co na to budete říkat. Na virové infekce dýchacích cest vynikajícím způsobem fungoval Bioparox s látkou fusafunginem. Byl narychlo stažen díky nařízení Evropské unie a SÚKL v roce 2017, přestože fungoval desítky let. Je to další kamínek do mozaiky připravené covidové tragédie, píše Jana z Pardubic. A co vy na to říkáte, pane Skalický? Bioparox bylo antibiotikum a na viry nefungovalo. Fungovalo na bakteriální infekce. Ale proč to jestli fungovalo na virové infekce, opravdu nevím, protože bylo právě předepisováno na angíny, to znamená na ty klasické bakteriální infekce a moc dobře nefungovalo, teda upřímně řečeno. Aspoň teda z vlastní zkušenosti to mám, že mi to nikdy moc nepomohlo. Tak já to neznám vůbec. Dobrý večer, pane Skalický, píše další posluchač. Mám dojem, že mafie EU v případě podávání Sputniku v některých zemích začne tuto vakcínu dehonestovat až tak, že v případě vycestování do jiného státu se bude muset občan přeočkovat tou správnou vakcínou prosazenou v EU. Děkuji za případnou odpověď a přeji hodně zdraví, píše Radek z Teplic. To už se děje. Slovenský minister zahraničí, pravděpodobně agent nějaké tajné služby, prohlásil, že Sputnik je hybridní zbraň. Senátor Fischer dneska napadl pana prezidenta. To znamená, premiéra. Tady se odhalují ty agenti. Já očekávám jinou věc. Já očekávám, že samozřejmě ve Sputniku se najde novičok, protože Britové se naučili ho dělat, takže ho někam napajcujou, nebo nějaké podobné provokaci dojde, že bude ten Sputnik dehonestován. Zatím se moc nehovoří o čínských vakcínách, které bych řekl, že jsou ještě lepší než ten Sputnik, protože jsou klasické, nejsou adenovirové, nejsou vektorové. A uvidíme, jak se ta situace vyvine dál. Já si myslím, že na ten Sputnik spoléháme jako dost zbytečně z toho důvodu, že naše garnitura se chovala v lednu tak, jak se chovala a neobjednala ho včas a jak teďka je napadána Ruská federace, že dostatečně nešoupe nohama u Evropské lékové agentury a nežádá o jeho schválení, no já si myslím, že celkem to nepotřebujou, protože oni tu kapacitu mají vyprodanou. To znamená, jestli něco dostaneme z Ruské federace, tak to bude díky vztahu mezi vedením Ruské federace a naším panem prezidentem nebo nějakými těmi slušnými politiky. A samozřejmě bude to na úkor očkování v Rusku, které tam moc nepokračuje, protože evidentně tu vakcínu tam nemají, nebo nemají dost. Nemají dost. Takže my jsme si měli vzpomenout trošičku dřív a chovat se normálně trošičku dřív a byli bychom na tom hodně lépe. V současné době bych asi se pohledl po čínských vakcínách, které jsou tam, jsou to klasické, jsou to inaktivované viry. To znamená, na nich upřímně řečeno není co zkazit a riziko tam je prakticky nulové, akorát samozřejmě, jak nám říká paní profesorka Strunecká, paní Eleková, paní doktorka Eleková, tak samozřejmě ta upozorňuje na nebezpečí, které vyvolávají ty doprovodné látky, jsou ty hlinité soli, ale to samozřejmě to je každá vakcína, kterou dostáváme a většinou se to týká právě dětí, takže ty dospělí to asi neohrozí. Takže já jsem skeptický právě k tomu Sputniku. Ne, to, samozřejmě ta politická masírka, to, že se samozřejmě, že se z toho dělá politikum, že se nějakým způsobem tady probouzí nenávist k Ruské federaci a nedůvěra a samozřejmě se dehonestuje ta Ruská federace. Dokonce včera mě velice zklamal profesor Konvalinka, který se vědecky zesměšnil tím, že víceméně prohlásil, že pan prezident je nějaký příručí ruských a čínských firem nebo něco podobného, takže to vědec by k tomu by se nikdy neměl propůjčit, měl by si zachovat svoji vědeckou úroveň, asi chce být rektorem, nevím.
po panu Zimovi. Takže to je samozřejmě problém, ale tam osobně jsem skeptický z toho důvodu, že ta ruská produkce bude vyprodaná, očkuje s tím půlka planety, že jo, takže jestli něco dostaneme, ale asi to nebude pro všechny lidi. A samozřejmě tady ta místní podrž Taškovská úderka se pravděpodobně bojí toho, že když se doveze Sputnik, tak se tady strhne aféra kolem toho, že každý ho bude chtít, kdo má trošičku rozum. To znamená, že bude asi vypadat pro spoustu lidí nejdůvěryhodnější. A tím pádem samozřejmě by tady z toho byl nějaký skandál, že by se odhalilo, jak ty lidi tady přemýšlí. Jo? To znamená, že by byl zájem o Sputnik a menší zájem o ty ostatní vakcíny a z toho pravděpodobně tady plyne ten strach a to chydání hnoje na Sputnik, ač já nevím, kdo si může přečíst Lancet, což je prestižní lékařské vědecké médium, tak ten Sputnik tam byl hodnocen velmi vysoko. Ano, taky jsme četli, už to bylo i ve zprávách Svobodného rádia. Tak tady je návod. Ivermectin jsem zakoupil na adrese https://2.cz/lekarna.com generický Stromectol Ivermectin. Píše pan Miroslav Vorel od Teplic. Takže ještě jednou zopakuju pro zájemce tu adresu. Je to https://cz/lekarna.com generický Stromectol Ivermectin. Tak a jdeme dál. To byla jenom informace, kterou děkujeme za informaci pánovi. Tak. Jenom jestli kdyby posluchače to zajímalo, tak právě na stránkách pana doktora Liptáka, slovenského toho praktického lékaře, na www.hlavnezpravy.sk doktor Lipták, najít, tam má předpis na dávkování pro Boha, protože to se musí poměrně přesně dávkovat. Tam je americký úřad pro léky stanovil dávkování na 0,2 mg na kilogram váhy toho pacienta a den. Jo, ale samozřejmě to přesné dávkování, jak ten lékař to doporučuje, tak to se dá dočíst na těchto stránkách, aby si s tím někdo neudělal nepříjemnost, nebo naopak, aby prostě si to nevzal v takové dávce, která nebude fungovat. Tak další názor. Dobrý večer, pánové. Tohle je podvod století a vše už je dopředu připravené, píše Eva Svobodová. Tak paní Evo Svobodová, já si to myslím taky. A vycházím z toho, že pan Bill Gates o tom mluvil už dávno, že přijdou další vlny a budou horší, předpověděl, že přijde na podzim druhá vlna, na rozhraní února, března, že přijde třetí vlna a potom by měla přijít okolo května čtvrtá vlna. A já se taky domnívám, že pan Bill Gates ví, o čem mluví. Zatím mu to vždycky vyšlo, ta předpověď, pane Skalický. No, já si myslím, že kdyby to bylo skutečně připravené, narežírované dobře, tak by to snad vypadalo jinak, ta komedie. A takže úplně jako já samozřejmě nemůžu vyvrátit to, co říká třeba paní doktorka Peková, a velice rád bych slyšel její vědecký názor na to, aby to nějakým způsobem rozvedla, ale já se s tím jako nestotožňuju, protože prostě ten paskvil, co prostě předvádí nejen naše vláda, ale prakticky všechny vlády na světě, tak nenasvědčují tomu, že by to byla nějaká připravená akce na ovládnutí mas nebo na připravení jaksi občanů o jejich práva, o jejich svobody. Je to chaotické, je to nepřehledné, nemá to hlavu a patu, je to nesmyslné, očkování je prostě jedna velká fraška. Evropská unie typicky vždycky podrazí, zradí své občany, prostě přesně to se naplnilo, to znamená se, že vždycky za každých okolností to je pravidlo, zákon, a to si můžeme prostě vsadit kdykoliv. Jo, takže, ale pochopitelně i ty státy, které jsou mimo jaksi dosah těch chapadel toho globálního organizace,
organizovaného zločinu, jako je třeba Čína nebo Ruská federace, tak to samozřejmě řeší ten problém a řeší to po svém, že Indie to řeší samozřejmě také po svém, třeba líp než my, ale taky s tím problém má. To znamená, neviděl bych to vysloveně jako zrežírované divadlo, viděl bych to skutečně spíš jako tu přírodní katastrofu, ale samozřejmě se mohu mýlit. Paní doktorka Pokové mimo jiné i tady u nás v rádiu říkala při té první vlně, tak jenom to vystoupení u nás jí velice uškodilo, takže hráči už u nás nechce vystupovat, ne že by nechtěla, ale nechce si uškodit, já si naprosto chápu, že tenhle ten typ koronaviru byl samozřejmě geneticky, teda ne laboratorně, takhle laboratorně upraven, aby fungoval na lidi. A ona také tvrdila, že na jaře, že do Vánoc ten typ koronaviru bude pryč. A teď už jsem zase se dozvěděl informaci, že ty viry, které tady teďka jsou, ať je to ten anglický, nebo brazilský, nebo jihoamerický, jihoafrický, takže to jsou nové typy koronaviru, nejsou to mutace. A paní doktorka Peková v tom dělá hodně dlouho. Mimochodem, americký prestižní časopis, který je jenom prozvaný, je to elektronický časopis a je to pouze pro vybranou společnost amerických lékařů a je ten obsah placený, jmenuje se to American Journal, tak uváděl jednu z největších odborníků na světě v oblasti virologie a koronavirů, je právě paní doktorka Peková. U nás ministerstvem zdravotnictví byla zařazená a napsaná jako dezinformátor a hrozí žaloby. No, já samozřejmě ve chvíli, kdy naše ministerstvo zdravotnictví někoho uvede jako dezinformátora, tak to považuji za vyznamenání pro toho člověka. To říkám, když máme ministerstvo zdravotnictví, které nás dotáhlo v mrtvých na milion obyvatel na první místo na světě, kromě dvou států, což je tuším Gibraltar a San Marino, což nejsou státy, jsou města, že jo? Tak to opravdu by mohla být na to paní doktorka hrdá, jestli je tam napsána jako dezinformátorka, stejně tak jako pán profesor Beran. Byli tam právě oba dva. No, tak to já bych řekl, že v současné době při současných výsledcích jaksi našeho boje s koronavirem je to vyznamenání. Tak, teď tady mám zajímavou věc, já to taky teda věděl už. Dobrý večer, vážení. Pražská zoo už potvrdila covid u několika druhů zvířat, zejména kočkovitých šelem. Je tedy nepochybné, že obecně hrozí přenos od zvířat, logicky i domácích stejných druhů. Co si myslíte o tomto? A jestli budou nějaké opatření tímto směrem? A pak, když veterina zjistí ptačí chřipku u kachny, vymlátí celé chovy v okrese a u migrantů se nějaké karantény a podobně a roušky neřeší. Považujete to také za naprosto šílené? Díky, Jirka z Pardubic. A oni tam nejenom kočkovitý šelmy, ale oni ten koronáž dostali gorily. Ano, dostal to gorilý samec, pokud ano. Vím. Tak já doufám, že to nebudeme řešit ten koronavirus vymlácením zoologické zahrady. Doufám, že tomu nic nenasvědčuje, ale že se ten koronavirus bude léčit i u těch zvířat. Já jsem samozřejmě, co jsem o tom četl, tak ta zvířata dostala tu nemoc od nakažených ošetřovatelů. Takže samozřejmě je to i trošku o režimu v té zoologické zahradě, že se tam trošičku kašle na ta preventivní opatření. Evidentně k těm gorilám nebo k těm kočkovitým šelmám chodil někdo bez roušky nebo prostě se k tím choval tak, jak neměl. Nicméně samozřejmě ptačí chřipka je trošičku jiná věc. A řekl bych, že je nebezpečnější a je nebezpečnější i z hlediska toho hospodářského dopadu. Pokud vím, tak myslím, že to bylo Norsko nebo nějaký severský stát, který vymlátil zvířata na kožešinových farmách právě kvůli tomu, že se obával tomu, že ta zvířata se nakazila koronavirem a
obávali se mutací. To znamená, obávali se toho, že by v těch zvířatech ten virus zmutoval do nějaké ještě horší varianty, takže tam došlo k likvidaci prostě tisíců zvířat. To samozřejmě to riziko je tady taky. A otázka je, jak se k tomu postaví státní veterinární správa, jestli bude nařizovat nějaké jako utrácení těch domácích mazlíčků, nebo nějak, to by bylo samozřejmě asi špatně, ale pochopitelně, co se týče majitelů psů, tak ty budou muset nějakým způsobem asi třeba změnit svoje chování. Navíc u psů to není, u psů jsem o tom ještě neslyšel. Co se týče koček, to bude poměrně problém, protože kočky sami chodí venku a budou se samozřejmě sami infikovat a mohlo by dojít té situaci, které se obávaly v tom severském státě, to znamená, že by v těch zvířatech ten virus nějakým způsobem mutoval a zpětně se mohl přenášet na lidi. Je to další průšvih, ke kterému došlo. A velice by mě zajímalo třeba právě paní doktorka Peková, která se zajímá i, nebo která se živí i tím, že analyzuje zvířecí viry, tak tam by mě třeba zajímalo právě, škoda, že k vám do rádia nechce, jestli se s tím setkala a jestli došlo k nějaké mutaci v těch zvířatech, která by nasvědčovala tomu, že ten virus se mění a může být třeba ještě nebezpečnější, než je právě za pomoci toho přenosu přes člověk zvíře a zpět na člověka. Tak jinak tam by to bylo velmi zajímavé. To, já vím, že samozřejmě, ale zase berte, nevím, jestli paní doktorka nás poslouchá, tam jde o to, že oni samozřejmě za vystoupení ve Svobodném rádiu se do ní pustili, ale pustila se do ní pouze ta dezinformační scéna, to znamená ty pseudoodhlovači dezinformátorů, kteří dnes a denně manipulují a který třeba jsem tady zmiňoval, právě ten skandál, co si způsobili s tím kortikosteroidem, jak označili toho výrobce prostě za podvodníka, ten výrobek je neúčinný, když přední univerzity světové řekly, že je účinný proti koronaviru. Tak já s paní doktorkou občas hovořím po telefonu soukromně, vždycky si velice dobře popovídám a já se jí vůbec nedivím, když mi líčila, co všechno si už musela vytrpět. A stejně tak paní doktorka Aleková, která tady vystupovala častěji a taky jsem s ní hovořil a taky jsem s ní ve styku a taky se obává vystoupit tu na Svobodném rádiu, protože jim oběma hrozí v podstatě existenční problémy. A to už jsme, pane Skalický, tak dalece, že za pouhé vystoupení v médiu, v jakémkoliv médii, tak nebo respektive v médii, které zrovna není po vůli panu pornoherci Jandovi a Romancevové a podobným, takže hrozí i takovýmhle odborníkům velké problémy. To už mají z té pravdy tak veliký strach? Tak oni plní úkoly. Já si myslím, pornoherec je, to je nějaká nejspodnější garnitura těch výkonných článků, že jo? Ale samozřejmě je tady, ty lidi plní prostě svoje úkoly, ten deep state je prostě globální, to je globální zločin a prostě oni vykonávají to, co mají. To znamená všechno, co je nepohodlné, to konec konců určitě pocítil pan profesor Beran, že jo. Pocítil to ten, jak se jmenuje, jestli se jmenuje Musil, ten primář, který ho vyhodili na té Moravě, že jo. Mm-hmm. To znamená, ta doba se vrátila, ta doba té normalizace toho roku 69, kdy se likvidovali lidi pro názory, bez ohledu na to, jaký byl odborník, to nikoho nezajímalo, to znamená, vysokoškolský profesor šel prostě spravovat silnice, že jo. Tak, taková prostě doba tady je zpět a je otázka, jak dlouho si to necháme líbit. Samozřejmě ve chvíli, kdyby ta společnost víceméně odmítla ten debilizační proces a dala najevo, že jaksi tyto pohůnci prostě nám můžou být volní a jak si teda kecají, co chtějí, tak by to samozřejmě ta situace byla jiná. Bohužel prostě ta debilizace společnosti pokračuje, že jo, konec konců dozvěděli jsme se, že ani Ohmův zákon, ani Newtonovy zákony nemají být předmětem školního vzdělávání na základních školách, že jo.
To znamená, konec konců rok už prakticky se neučí na školách vůbec. To znamená, to je já bych řekl, že to je velice, velice jaksi prospěšný pro to zničení té naší společnosti, že se mladá generace odnaučuje těm pracovním návykům, že se odnaučuje vzdělávat a že ty informace, které se k ní nedostávají, potažmo maximální informace, které se k ní dostávají, jsou přes nějakou tu českou televizi a tyhle ty hrůznosti. Takže ta situace se bude zhoršovat, ale samozřejmě je to o osobní odvaze prostě vystoupit a říct, že prostě i ty nějaké ty důsledky toho vystoupení si ponesu prostě tak, jako ti lidé v tom roce 69 prostě řekli, byla to okupace a vlesli mi na záda a stáli si za tím, že jo, jako lidi za protektorátu si stáli za svým, že jo, teďka zrovna jsem tady studoval chlebíčkovou aféru pana premiéra protektorátního generála Eliáše, kdy prostě se rozhodl třeba velice statečný člověk a divím se, že ho nespomínáme víc, protože jako protektorátní premiér samozřejmě fungoval ve spolupráci nebo nějakým způsobem tajně spolupracoval s exilovou vládou prezidenta Beneše a řešil tady zrádce novináře, kteří se dali víceméně do služeb německých a pozvali na chlebíčkovou hostinu a ty chlebíčky samozřejmě biologicky upravil tak, že Lanžovský z toho zemřel, že jo. A to prostě to byly prostě lidi, kteří je potřeba nějakým způsobem těm lidem připomínat. Já si myslím, že v současné době s tím mladý generace třeba málo kdo ví, kdo byl generál Eliáš, že jo. A jak dopadl? A jak do, samozřejmě byl popraven na cestě, že to Němci, ale říkám, udělal tady, než byl teda sesazen z té funkce toho protektorátního premiéra a uvězněn a poté v rámci Heydrichiády popraven, tak udělal mnoho věcí pro tu zem a sypal písek do koleček prostě toho zotročení toho českého národa. Takže to je potřeba těm lidem říkat a úmyslně tyhle ty lidi samozřejmě to před těma lidma, před těma dětma a před tou mladý generací to budou tajit a budou to modifikovat a filtrovat a upravovat nějakým způsobem tak, aby pokud možno teda tento národ byl národem debilů a idiotů. Tak, sice už máme počase, ale já tady nám pan Jiří, který nám volal z Prahy, tak tady ještě mi napsal, takže ta firma byla PPL a tam se dělá hlavně v noci. Na směně bývá 180 až 230 lidí přibližně, ale ty svozové autobusy rozváží do hodně firem lidí. Proto tam máme čas odjezdu s poznámkou nečeká. Pochybuji, že stíhání dezinfekcí autobusu, tam, že by se tam dělalo. Ale i tak jsem zažil přeplněný autobus, kde i někdo skolaboval a autobusák jel dál, jako kdyby nic. Nevídané. Mějte se dobře, já jsem disident a chci tuto zem lepší pro naše občany a budu bojovat dle svých možností i nadále. Mějte se. Pane Jiří, tak to jste člověk naší krevní skupiny. Já smekám před panem Jiřím a prosím ho, aby skutečně si tohle, co je ten svůj poznatek, nenechal pro sebe, aby to napsal na všechny instituce, ať už ministerstvo zdravotnictví, ministerstvo vnitra, státní zastupitelství, prostě ať se tohleto rozšíří a ať se samozřejmě to flagrantní porušování těch pravidel, ať už psaných nebo i morálních, které jsou pravidla slušnosti, ale samozřejmě ta psaná pravidla jsou daná, ta se dodržovat musí a jsou vymahatelná. Takže aby se to nějakým způsobem vyřešilo, protože opravdu ten virus je naším nepřítelem, není to naše vláda, i když dělá teda ty hrozné věci, je to ten virus a proti tomu viru musíme něco udělat. Tak já ještě tady přečtu poslední SMS-ku, protože to je o co ní a to musím. První naočkovaná Češka, vakcinovaná čínskou vakcínou, žijící v Emirátech, zde v Česku na návštěvě onemocněla COVID-19. Tolik o fungování vakcíny. Jinak to proběhlo v tisku, píše Soňa. Takže ona se nechala v Emirátech očkovat čínskou vakcínou a tady u nás chytila COVID, protože pravděpodobně byla očkovaná na jiný typ. U nás už tady byl další nemyslím typ.
Nemyslím si, každá vakcína má svoje limity účinnosti, proto se uvádí to procento, jak funguje. To znamená, že ona mohla být skutečně v tom procentu, kde ta vakcína nefunguje nebo nefunguje stoprocentně. Bylo by zajímavé se té paní zeptat, jaký měla průběh, jestli jí to pomohlo s tím, že ta nemoc pro ní byla, do jaké míry byla nepříjemná. A bylo by zajímavé, kdyby bylo možné znát titr protilátek před tím onemocněním na očkování a potom onemocnění koronavirem. Ale říkám, žádná vakcína nefunguje stoprocentně a já se domnívám, že naše média velice ochotně zveřejní případ, že nefungovala čínská vakcína, kdyby to byla vakcína od Moderny nebo od Pfizeru, tak bych řekl, že takový článek o tom nebude. Přesně, tak já si to myslím taky. A jakože samozřejmě, protože ta limitovaná účinnost je u všech vakcín, neexistuje vakcína, která by byla stoprocentní, tak samozřejmě ty případy budou u všech vakcín, ale určitě se to dozvíme u Sputniku, určitě se to dozvíme u všech čínských vakcín a ten zbytek bude maximálně nějakou notickou někde pod řádkem. Pokud vůbec. Pokud vůbec. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým panem Janem Skalickým. Pane Skalický, jako obvykle výborný pořad, líbilo se mi to, děkuji moc za informace a my budeme stále ve styku, jako obvykle jsme. Já vám přeju, ať se vám vaše práce daří, ať se vám daří všechno a přežijte, prosím vás, tohleto šílenou dobu ve zdraví jako my. Já děkuji posluchačům za důvěru a poslech. Vám děkuji za pozvání a těším se někdy na shledanou. Na shledanou a dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání. Já se s vámi, s panem Janem Skalickým, já se s vámi musím už také rozloučit. Pustíme si pěknou písničku a potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě je to všechno ze studia Beta. Přeji dobrou noc.